Aby Fidu fungovalo přesně tak, jak potřebujete, je extrémně důležité, abyste se potkali s vašimi kolegy, které jsou ve Fidu v rolích finančního správce a hlavního správce. Pravděpodobně to bude finanční ředitel a někdo, kdo má na starosti rozjezd a správu Fidu. Proč? Pouze vy tři jste schopni dát dohromady kompletní zadání pro nastavení všech funkcionalit. Vše, co Fidu umí, může mít dopady do vašich současných procesů. Co se musí změnit, když začnete fotit účtenky skrze mobilní aplikaci? Jakou máte ve firmě nastavenou frekvenci vyúčtování? Uzavíráte měsíc po osobách nebo hromadně? Jaké předkontace DPH se mají používat? Ani finanční manažer, ani hlavní správce na tyto a další otázky nemusí znát odpovědi. Proto je extrémně důležité, abyste všechny tyto věci společně prošli. Další samostatnou a velkou oblastí je integrace na váš účetní systém. Fidu umožňuje přenos dat do účetnictví, ale je nutné vyspecifikovat, co a kam se má přenášet. Ve Fidu usilovně pracujeme na tom, abychom měli co možná nejvíce přímých integrací na systémy, jako je Money, Pohoda nebo Abra. Jakmile je ve Fidu tato přímá integrace, vše je mnohem snazší. Ale data z Fidu do vašeho účetnictví lze přenášet i dvěma dalšími způsoby. Automaticky pomocí API, anebo pomocí manuálních importů dat. Tak či onak, náš tým je připraven vám pomoci s veškerým nastavením. Nejenže vám umíme ukázat, jaká jsou nejčastější nastavení u našich klientů, ale zároveň jsme pro vás i partnerem do debaty nad tím, jak správně upravit vaše interní procesy. Náš cíl je jednoduchý. Víme, že vy jako účetní jste extrémně vytíženi a každá novinka vám může naopak práci zkomplikovat. Máme kolem sebe totiž opravdu hodně účetních a všichni mají stejnou zkušenost. Ambicí Fidu je ale naopak to, abyste měli práci jednodušší a aby věci probíhaly automaticky tam, kde je to možné. A přesně proto je opravdu důležité, abychom Fidu nastavili správně.